Cože to? Cože to? Odtáhnu tam. Proč jo, ty jsou už karede? Ne, pořežu. Jo, říkáš, ať je dneska čím topit, jo? No, jdu se podívat, jak to vypadá. Vypadá to na 10 metrů. No, skoro jo. Skoro jo. Je toho strašná kupa. No počkej, počkej, počkej. Metr pořezu je 1500 až 3000 podle kvality. Já vím. Jo, ale jako to pivo. Ne, celkově. No celkově. Jo, ano, celkově metr za 400. To by šlo. 1400 cesta. No a 1400 dovoz to jde. No. No. Do šesták úplně čural. Cože? Šestákovi už si to řekl? Jo. No, teda. A jestli má chytrý mobil, tak mu budeš muset říct, aby si to našel. Blbnému mobil, jo? Jo, nadával. Nemá blb mobil, ale blbnoucí mobil. No, blb mobil. No. Tak teď, když to pěkně nahlas vysvětlíš svým přátelům, taky můžeš říct, jak se cítíš. No jde to. Jde to, doktorka bude nadšená, že jsem měl pohyb. Jo, že jsi měl zase trochu pohybu, jo? Jo. Jako s tou střechou? Jo, jako to střecha a 10 metrů dřeva. No to by šlo. To by se dalo. Pokud ti ovšem nevynadá, že ve svém věku nemáš dát hovadiny. No to mě nevynadá, naopak je nadšená, že... Že tě to nutí myslet, jo? Jo. A nejenom na filozofii. Jo. U kafíčka. No filozofovat u dřeva je daleko praktičtější. Jo, jednou, když jsem pral prádlo, tak jsem si udělal poznámek asi 3/4 sešitku a do dneška jsem z toho spotřeboval asi jenom 1/4. No, vidíš, no. Ale tak filozofování na dřevě, za dřevem, u dřeva, to by ti schválil i samotný veliký akolmictli. Jo. Protože filozof je vždycky tam, kde je jeho srdce. Ano, i velký marxista Dalaj Lama. Jo, ano, i velký marxista Dalaj Lama. Protože není nad to vzpomenout, že předkové pracovali rukama. Jo. No. Tak já myslím, že teda den třetí ve dřevě fyzicky, s tím, že jsme museli několikrát odjet mezi tím, by docela šel. A myslím, že brzo bude i den čtvrtý tam vzadu. Jo, až to vystelu. Až to tam vysteleš těma zbytkama ze střechy, no. Ano, terákama. No, protože já nechci, aby do toho šel. Ono tam sice bude vlhko, jo, ale dá se to zatočit nahoru a jo, zacihlovat, ale ne, hlavně, aby tam nešel sníh. Ale hlavně, že je to už rozstříděné. No právě. No, se podíváme na to rozstřídění. Teda poměr hlavy filozofa k velkým prknům a sloupkům. No, to vypadá ušlechtile. Hergo, tamhle ten sloupek se mně teda líbí. Jo, ten ano, bude přímo na tam, ty, jo, na no, ten stan. Ne na ten stan, na ten, a nebo jo, na ten stan. No. A tady z těchto vybereme a případně sestavíme, ale tam vzadu jsou taky krásné, jo, na tu střechu od šopy. Jo, jo, jo. No, protože aby nám ju nějaký mamla z Fences Breaker a travič psů a kočkožrout prostě prošlápl, jo, tak aby ho příště pořádně bolela hnáta, až si dupne.
Nehledě k tomu, že to konečně budeme mít zpracované obrazově na pojišťovnu a nebude moc likvidátor pindat, kdyby něco. A to tež s plotem. Pamatuj. Kopnou ti do plotu, seknou ti do něho a jdeš na pojišťovnu. A je mně jedno, jestli to budou hradit ze svojí pojistky, anebo jestli to dostaneš ty z pojistky. No. Ale každopádně, když by Dženďuška chtěla sežrat cizí psy, tak ona je na sousedovi gatě a na rvačky psů pojištěná. Jakkoliv je kočička. Takže je vidět, že teď už je to opět silnice naprosto normální a nespevněná cesta v plné šíři. A teď už zase můžou jezdit i nákladáky. Na nejvýš trošku voškubou ty smrky, ale to je asi tak jediné, co hrozí. Hrgo, to je kvalitní dřevo. Ta nepůjde. Musíš ještě. No. To je ono. Tak myslím... Tam přiložit trochu uhlí. No, tak uhlí jo. Tak můžeš udělat King Konga konečně, protože to máš konečně za plotem. I s tím řevem. Stařičký King Kong. Přímo emeritní. Ano. Hrdina odchází. Říkám, hrdina odchází. Že ty odcházíš. Co? Hrdina odchází.